Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom New Lands. Po dlouhé době se opět vidíme a já vůbec nevím, co se stalo, co se děje. A proč mi padají peníze do kanálu, do řeky? Oni mají nějaký, on vyšel, co to je? On vyšel patch nebo? Já jsem to, ty bláho, víte, jak dlouho jsem to nehrál? Nevíte, protože já to sám nevím. A víte, co bych teďka potřeboval? Jak vždycky v těch seriálech, v předchozích dílech jste viděli. Já vždycky, já jsem to viděl, já si to pamatuju, nepotřebuju tyhle ty připomínky. No, teď bych to docela potřeboval, jako docela dost. Hele, se oni dostali nějaký zbroje, nebo co to je? A kde je ten útok z toho? No, přivolávej útok, doktore, přivolávej útok, ještě si přej útok normálně, to bych... Tak, to je krásný, oni mají helmy, ty mají helmy, všichni mají helmy, jenom já nemám helmu, já mám furt korunu. Královna asi nemusí být v bezpečí. No, my budeme stavět loď, protože minule jsem říkal, že na to vsadím let's play. A no, já jsem říkal, že přežijeme vlnu, já jsem si zahrál svědomitýho tady let's playera, fuj, nesnáším to slovo, 35 den achievement. A podíval jsem se na své předchozí díly, cože jsem to vlastně chtěl dělat a cože jsem to vlastně dělal a měl v plánu. Lítající parchant. A takže jsem si to tak nějak jako přečetl, poslechl, ty vole, ach jo. A vím, že jsem chtěl přežít vlnu, nebo krvavý měsíc, a zautočit, dostavit portál a vyrazit, teď přemýšlím, jestli to video celý zahodit a udělat znova, protože plácám naprostý nesmysly, ale totální neskutečný nesmysly. Dostavit loď a vydat se k molu. Co to bylo? Co to bylo? Vejš? Vejš, radíme. Ne, ty vole. Pal, trefí se. To byl zásah. Palte, katapulty, pal. Tam jsou dva. Nice, zásah, zničili jsme ho. A on po nás hodil shooter, to je parchant. Palte. Ty kráso, vy to zvládáte, ale tam jsou další dva. Vy to nezvládáte. Palte. Katapult, lučištíci přežijete. Nepřežijete, dobře. Palte, otočte se. Ej, koučuju. Kolik jich je? Dva? To je blbé, to nepřežiju. Dva. Oni nestřílej totiž ty lučištíci vůbec. To je Brutus, no. Au. Teď až střílej, to je zajímavé. Já určitě nemám upgradeováno lučišníky, co? Jau. Oni... Okej, to bude blbé, tohle bude trošku blbé. To bude trošku, hodně blbé. Hele, ty jsi naše poslední šance. Kladivo, zachránil kladivo. Už zmizeli ty obři? Jak to, že ten kůň je tak unavený, když tolik nebyl? Hele, oni zmizeli, to je dobrý. Mizící obři. Bankéři, budeme tě potřebovat asi, zřejmě. Tak, díkec. Lučišníci, nábor, 4. On zase zales! To je... Stavaři, 2. Pojď sem, naverbuju tě. Pojď sem, naverbuju tě. Dalšího stavaře budeme potřebovat určitě. A teď je noc. To si dělá a proto zales. No do prkínka. Tak to nevím, hoši, jestli přežijeme. Pojď sem, hoši, další, kde jste? Vy zdrháte, co? Naši bezdomovci tady. On mi unesl. Co to nese? Člověka? Dva lidi? On nese dva najednou. To je šmejt. Hoď po něm tu louči.
Pojď sem, pojď zpátky, halo, tady, tady, aaaah! Tam je další. Teď na mě utečí normální vlna, to je skvělý. Ty vole. Já hlavně doufám, že tam je, že to byl poslední portál. Ten pravo. To ještě, to furt ještě nevíme úplně. Hurá, zastavěno. Možná tam nebudu stavět rytíře, ne možná, ale určitě. Hele, tady ještě nezaměstnaný. Pojď sem. Tak, vezmeme si od bankéře prašule. Naval. Tak. Díkec. Necháme, nebudeme stavět rytíře z jednoho prostého důvodu, protože nalevo je nepotřebujeme. A vlastně potřebujeme do prdele, ale tam půjdou. Nebo nepůjdou? Ti rytíři na tu... lítající, palte, palte! Ty vole, pal, on tě bere, on ho vzal, pal, kam koukáš? Hoši, palte, ať ho zachráníte. Ne, ne! No ty vole, palte, zničte... Oni jsou mrtví. Ty jsou mrtví. Koníku, udělej CPR, koníku, oživuje, dýchání z úst do úst, koníku. kůň, kůň je doktor. Ty vole, koni, díky ti. Ach jo. Tak, pojďme dostavit rychle tu loď, protože tady už dlouho na tomhle ostrově asi nepřežijeme. Jo, dostaveno, super. Já se jdu rychle podívat, jestli tady není nějaký tábor, protože potřebuji naverbovat lidi. Protože jsme o dost lidí přešli a nemáme lidi. Lidi došli. Lidi musí víc, víte co? Aby bylo víc lidí. On veze už dva, veze. Tak mě nesežere, doufám. To bylo dobrý, si tady zaplatím dva borce a on mě hnedka sežere. Kdyby mě zajímalo, kam je veze, jako. Co s nima dělá pak? Ne, to radši nechci vidět. To radši vidět nechci. Jsou nějaký prasárny určitě. Vezme skrz portála. Fuj. Blech. Tak jo. Máme nějakýho volného stavaře. Tada! Tada! Jdeme tlačit, hoši, jdeme tlačit. Raz, dva. Tři. Lučišník. Naval, naval zlato. Papa. Dobrý. Dobrý, dobrý, další dva lučišníci. Papa. Když já pošlu... Já vlastně pošlu tu pravou stranu. Pojď sem, ty máš prachy, určitě, ty máš prachy. Pojď sem, zastav se. Zastav se! Přikazuju ti, zastav se! OK, to nějak nefunguje, příkazy. Asi nemá prachy. Tak, já vlastně pošlu tu pravou stranu, ty rytíře a lučištíky z pravé strany a oni určitě... tady je tolik luků, my potřebujeme lidi, tam je tolik luků, že nepotřebujeme vůbec luky. Ne, odkaď zase vlna. Postavte katapult. Potřebujeme katapult. Hoši, hoši, kde se zase vzala vlna? Ne, potřebuji prodat luky, my tam máme volný luky na zemi, se nám válej. Krvavý měsíc, no ty... Těpic, vole, těpic. By mě pic, že by mě... No, hoši. Ti vlevo to musí ubránit a ono jich tam moc není totiž, ale... Teď to neubrání, já navíc ještě nemám postavenou jednu zeď. Že bych to chtěl dostavět, ona než ta vlna přijde, to bude chvíli trvat, co? Tady vůbec nikdo není totiž. Ne, já už jsem to postavil, dobrý. A tady fakt nikdo není. Tady jsou, tady katapult. 38, no ty kráso, to je nejdíl, co jsem zatím dal. Už jdou, jo? Už jdou? Tlačte rychlejc! Ah, nice, katapultisti. Expertní skupina naše. Sakra. Oni vypálej první střelu vedle, se zastřelej. A teďka rychle natahuj, natahuj, dělej. A pau, nice.
Koníku! Oživování! Rychle dejchej! S úzdou z koníku! Koníku! Dejchej! Koník nedejchá! Koníku! Říkej, že jsou mrtví už. Ach jo. Vemte si luky, hoši. Těch tady víc než dost. Tak. A vytlačte, jo? Vytlačte. Holoto. Holotolína. Tak. Jdeme ještě vpravo. Já teď si nepamatuju, jestli jsou tady nějaký tábory vpravo. Takže bych naverboval tábory vpravo. Tady jsem to... Vlastně tady to nepotřebuji. Už zpráva už nepůjde útok. A hlavně... Kde máme ten pitomej portál na to vylepšení těch luků a šípů a všeho možného? To je asi... Jak je to tady? To je vlevo, že jo, vlastně. Se to nepamatuju už. Už je to dávno, no, tak co mám dělat? To nepamatuju. Portál jsem nechtěl využít, protože úplně nevím, co je tady. A on se dá využít snad jednou denně jenom, že jo, tak si to tady projdem. Abych si to připomněl. Jo, už si vzpomínám, hele. Už si to vybavuju, je tady naprostý a úplný nic. Žádný tábor, žádný nic, prostě ani ni. Ah, tady jsou. Jste daleko, hoši, ale to je jeden, druhý, dobře. No já to hlavně musím mít prozkoumat. Já jsem na to chtěl jsem vsadit náš let's play, ale nebudu riskovat, to není můj styl. Budeme, to je zajímavý zvuk, půjdeme na jistotu a půjdeme se podívat, zdali pak je tam ještě jeden portál, protože pokud jo, tak jsme pěkně v řiti. Není, vítězství, výborně. Ovšem, vzhledem tomu, že je krvavý měsíc. Nebo asi, že byl. Tak, mám takový pocit, že ten náš tábor tam tak nějak úplně dlouho asi nevydržel. Tak uvidíme, já se vrátím zpátky. Teď zase nastává období, kdy to budu muset prostříhat ty cesty, protože to je moc zdlouhavý, tak vás tím nebudu zbytečně zatěžovat. Já bych teoreticky mohl postavit ještě jeden portál tam vzadu. Abych, když bych takhle chtěl cestovat zleva doprava, tak abych tam měl... Abych to měl jednodušší. Ale asi to necháme tak, jak to je, protože nechci odvolávat nějaký stavaře. Nechci je odvolávat, hezké to tam brání. Tak, já se možná vydám doleva teďka. Kvůli tomu, jak se tomu nadává. Oni vůbec nevylejzají lovit normálně, vidíte to? Co jim je? Kvůli té soše, abychom si zaplatili trošku... Fuck. To je hezký zásah, hoši, palte, nenechte se odradit, dělejte, v klidu, hezký zásah, ještě jeden, prosím, pěkně. Ne, kam zdráte, blbci, palte. Dobrý, no, tak to jsme tady zase tak nějak nepřežili úplně. Ach jo, to je zase mega útok. Oni se nám zmizejí zase. Doufám. Že to tak funguje, že se na ně nebudu chvilku koukat a oni zmizej. Ne, dobře, tak takhle to nefunguje. Proč to střílíš tak vysoko? Střílej to na ně, ne do nebe. Ty obři jsou tam tři? Nebo dva? Au. Braň mě. Dobrý, oni se dostali až sem, to je krásný, to je paráda. Co budeme dělat? Jo. Tak tohle asi nedopadne dobře. Braňte mě. Palte, zničte ten. Tvoje střílej s tím katapultem, otoč to. Nevotočí to, to je hrozný. Palte. Pau, poslední linie obrany. Poslední linie obrany je v hajzlu.
Ty krásu. Hulk smash. Berou mi prachy. Celý to rozbourali. A asi zdrháme, no. Škoda, že... A, ty z... Ne, u. A, ty mě hoj... Ne, ty mají luky dobrý. Oni mizej, vidíte to? Ne. Oni mi... Oni mi berou... A, tyhle nezmizeli. Ne, co skáčeš, ty parchante? Ach, jo. Tak, huhu, tada, škoda, že tam mám víc kouzel, ty by se hodil třeba nějaký fireball nebo něco takového. Ach jo, tak to je všechno, s čím jsme přežili, jo. Palte, nice, nice, ne, ne, oni se vrací to zrekonstruovat, nebo co dělej, běžte tlačit, vy volové. Hrozný. Tak to je krásný tohle. Tak tohle asi nepřežijem úplně. Tohle asi úplně nepřežijem. Tohle jsme asi prohráli. Tyhle už nezmizej. Staveři z nějakého důvodu se vrhli na sebevražednou misi. Ty vole. Vemte si prachy. Projedu to? Jo, neprojedu. Tak to je konec. Já jsem ho chtěl nalákat zpátky, aby po něm mohli šít, ale... Jop. Tohle je tak nějak asi vše, prosím pěkně, protože z tohohle už se nevyhrabem. A mám nějaký pocit, že... Já nemám prachy. Ne, mám ještě poslední penízek. Já nemám už finance na to, to nějakým způsobem obnovit. Pojďte sem. Jo, vy taky nemáte. Vy taky nic nemáte, co? Možná bychom se ještě mohli dostat dál. Přece jenom. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Kde je bankéř? Ježíš, jeď koníku. Bankéři, pojď sem. Tak, běžte, třeba to budou tlačit. Ne, nemáme tady nějaký peníze poházený, schovaný? Ne, evidentně ne. Nevadí, dobrý, jedem dál. Ne, kam jde ty vole, kam jde? Kam jde? Nepochopíš tohle, nepochopíš. Jděs. No? Hele, prašule, hoši mají něco. Já budu potřebovat ale rytíře. Musíme postavit rytíře. Abych je vyslal... Nemám, nemám na druhýho. Nevadí. To, co máme, tak to použijeme, abychom je vyslali. Jo, jenže já nemám zeď, jo, tady. A nemůžu je vyslat. Mhm, já musím postavit novou zeď. Tady tuhle tu zeď. Kde máme nějakýho stavaře? Ty bláho, to bude masakr ještě. To bude ještě masakr. Jako takhle, teoreticky se to dá ještě. Ne, dej to sem. Ježíš, já nemám prachy vůbec, dejte to. Já jsem to dal tomu ryť. No dal, on si to vzal spíš omylem. Ha, dva zlaťáky, super. Běžte, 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 rychle. Všichni musí zdrhat. Co můžou, tak ať zdrhají. Protože tohle nevidím moc nadějně. Máme ještě nějaký peníze v bance, takže to můžeme teoreticky... přežít nějak. Tenhle idiot nevím, co tam dělal. Proč běžel doleva úplně někam dopryč. To jsem fakt nepochopil. To jsem fakt hodně nepochopil a... třeba nějaký prachy. Prachy, prachy, prachy. Abych mohl koupit rytíře a vyslat ho doprava ještě.
No. Ale to budu moc sehnat až asi příští den a navíc, než se tam dostanu, to bude taky trvat dlouho. Takže my si to necháme na příště. Dneska taková kratší epizodka. Ale to vůbec nevadí, protože příště nás snad ještě, on to, jo, on běží zpátky, aby to, jasně. Protože příště nás čeká ještě docela napínavý finish, který snad dopadne dobře, ale uvidíme. Tak to je pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom New Lands. A my se uvidíme zase příště. Tak čau.